Pirátech z Karibiku se nachází řada námořníků, kteří doprovází Jacka nebo další kapitány na řadě dobrodružstvích. Jedním z nich byl i například Scrum. Jak dopadlo jeho svádění princezny s pivem a hraním na mandolu? Odkud se znal s Angelikou? A proč se stal na krátkou dobu kapitánem? O počátcích Scrumova života víme jen útržky informací. Narodil se v Londýně prostituce a neznámému muži. Někdy během svého života se také naučil hrát na mandolu, což mu pak přišlo v jeho pozdějším pirátském životě vhod. Své umění se ale pokusil využít už mnohem dřív. Matka mu totiž řekla, že jeho hraní přivádí k slzám, a tak se pokusil svést berberskou princeznu svým hudebním talentem. Princezna už ale měla svého berberského snoubence, a tak Scrum raději utekl. Kdy se stal pirátem, nevíme, ale během svého drancování lodí počestných obchodníků se setkal s Angelikou. O tom, že jejím otcem je Černous, ale v té době ještě vůbec netušil. Dceři, jako že vlastní? Nedávno nalezené, která ale svého papá z celé duše miluje. Scruma znali snad všichni, kteří chodili do londýnské hospody Kapitánská dcerka, protože se v ní pohyboval častěji, než bylo zdrávo. Při svých návštěvách ostatním vyprávěl spoustu příběhů, kromě nich je ale obveseloval i hrou na mandolu. Jednoho dne se v Londýně znovu setkal s Angelikou, která se rozhodl pomoct s nabíráním námořníků na její loď. Angelika se tak převlékla za Jacka Sparrowa a využila i jeho jména, aby přilákala do hospody co nejvíce pirátů. Scrum mezi tím čekajícím hrál na mandolu a zpíval píseň Můj vtipný námořník, než ho vyrušil opravdový Jack Sparrow, který se vydal zjistit, kdo se za něj vydává. Scrum si z něj nejdřív udělal legraci, že sám neví, kdo je, ale pak ho nechal projít za Angelikou. Máš ty vůbec ponětí, kdo já jsem? Hej, tady ten panák zapomněl svý vlastní jméno. Klidu si ale Scrum moc dlouho neužil, protože do hospody vtrhli královští vojáci. Scrum tak upozornil Angeliku, ale ta se s Jackem neměla kam schovat, takže se pustili do boje s vojáky. Scrum využil chaosu a mezi tím utekl z budovy. Později se setkal s Angelikou a dostal se na pomstu královny a někdy byl také členem posádky. Po přibližně 5 dnech plavby Scrum Jacka probudil, aby šel pracovat, a bývalého kapitána překvapilo, že se nachází na pomstě, o které věděl, že patří Černovousovi. Během úklidu se dva piráti spřátelili a Scrum zjistil, že tento Sparrow už je ten pravý. Scrum během dalších, alespoň trochu volných chvil ukázal Jackovi palubu misionáře Filipa Swifta a popsal mu zombie důstojníky. Když Jack přednášel ostatním námořníkům svůj plán, tak se Scrum rozhodl se účastnit jeho spoury. Scrumův příkaz posádce, aby začali bojovat, nezafungoval, ale Jacka už všichni poslechli. Tak se teda vzbouříme! Hned! Během souboje byl Scrum v duelu s řadou zombí důstojníků. Když už se ale zdálo, že posádka vyhrála, tak vyšel ze své kajuty Černovous a všichni včetně Jacka byli pověšeni lanovým lodi do vzduchu. Scrum pak se zbytkem posádky přihlížel, jak Černovous usmažil kuchaře zaživa jako trest za vzpouru posádky. Plavba za pramenem tak pokračovala dál, až posádka dorazila do zátoky Pěn, kde byl Scrum s pár dalšími námořníky vysazen do člunu, aby dělali návnadu mořským panám. Zombí důstojník je donutil, aby začali zpívat, a tento trik nakonec doopravdy přivábil mořské pany. Jako první se objevila Tamara, která se Scruma zeptala, jestli zpíval on. Scrum odvětil, že ano, a naklánil se víc a víc přes okraj loďky, aby dostal polibek od mořské pany i přesto, že mu ostatní říkali, ať to nedělá. Tamara pak začala zpívat, přivábila ostatní pany a stáhla Scruma částečně pod vodu, kde mu odhalila svou pravou formu. Během chvíle se rozpoutala bitva, při které byl člun zničen. O několik okamžiků později piráti prohledávali sítě na pobřeží, ale místo mořské pany v nich našli Scruma, který byl ještě pořád omámen Tamarou. Nakonec ale posádka přece našla mořskou panu a vydala se k prameni. Tam však chvíli po příchodu zjistili, že následoval Hector Barbossa a jeho posádka, a tak se strhla bitva. Jack, Angelika a Scrum se mezi tím ale starali o to, kdo získá kalichy a slzu mořské pany. Po přehazovačce všech věcí se Scrum vydal bojovat dál s ostatními, ale Barbossa využil rozruchu vyvolaného Španěly a smrtelně zranil Edwarda Týče. Hector si po tomto triumfu zabral jeho loď i lidskou posádku a Scrum se proto vydal s ním na pomstu královny a nikde viděl, jak loď za pomoci Tritónova meče rychle vyplula na moře. Kolik času v této posádce Scrum strávil, nevíme, ale nakonec se připojil k Jackovi a jeho posádce na umírajícím Rackovi na svatém Martinu. S touto lodí posádka podnikla řadu dobrodružství, ale snad žádné z nich nedopadlo tak neúspěšně jako krádež banky právě na svatém Martinu. Prázdnej! Posádka se po tomto neúspěchu rozhodla Jacka opustit, ale zanedlouho se s ním znovu setkali, protože Henry Turner jim zaplatil, aby ho zachránili před popravou. Přitom měl Scrum za úkol zachránit Karínu, které ale omylem otevřel padací dveře pod nohama a málem ji tak zabil. Nakonec ale vše dobře dopadlo a posádka se vydala hledat Poseidonův trojzubec. Jack se tak stal znovu kapitánem lodi a cestou vypukla mezi posádkou a Karínou hádka o tom, co vlastně tato žena dělá. Do rozhovoru se zapojil i Scrum, který se odkazoval na povolání své matky.
Ne, ovládám sextant. Jako moje máma. Tvoje matka měla univerzitní vzdělání? Tento rozhovor byla ale poslední věc, kterou si Jack užil z pozice kapitána, protože loď začaly pronásledovat nemrtví Španělé a posádka se tak rozhodla Jacka, Henryho a Karínu vysadit na člun. Gibbs, který byl novým kapitánem, si v dále všimnul britského královského námořnictva a rozhodl se tak jmenovat kapitánem umírajícího racka s krama se záminkou, že to tak vždy Jack chtěl. Jack by ale taky určitě chtěl, abyste napsali do komentáře slovo mince, pokud chcete vyhrát astéckou minci. Nezapomeňte ani na odběr, jestli nechcete přijít o žádné další video nebo vyhlášení. Jmenováním s krama kapitánem se ale Gibbs úspěšně vyhnul střetu s královskými námořníky. Tady šup, máš ten klobouk, jsem šťastný jak blecha. Posádka byla na Essexu uvězněna v cele, ze které se ale nakonec dostali, protože odemkli zámek s kramovým nechtem. Tomu se sice to, že mu ho vyrvali z nohy, vůbec nelíbilo, ale všichni tak alespoň mohli odplout na člunech. Během noci pak narazili na Černou perlu, kde právě probíhal souboj pirátů a nemrtvých. Bývalí vězni se tak zapojili do souboje, který ukončil až nájezd na pevninu, na kterou Španělé nemohli. Skram během výpravy do Poseidonova hrobu zůstal na palubě perly, se kterou pak pomáhal po zničení trojzubce vyzvednout z vody Jacka, Henryho a Karínu. Teprve po úplném uzavření vody a vytažení všech přeživších na hladinu se dozvěděl, že Hector Barbossa se rozhodl obětovat kvůli své dceři. V úctě k němu si tak sundal klobouk, stejně jako zbytek posádky. Po zbavení všech moří od nemrtvých a Salazára se Skram rozhodl zůstat v posádce Jacka, kterého znovu přijal jako svého kapitána a vydal se s ním za jeho milým horizontem. Skram souboj u pramene mládí přežil, ale pokud chcete vidět, jak dopadly misionář Philip Swift a mořská pana Sirena, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.